Já jsem muž, je muž se ztrácí věci ze zahrady. Ukradl mi kolo, sekačku, houpačku, dokonce synův boombox. Ale protože jsem muž činu, tak jsem vyrazil ty věci hledat. Nicméně nenašel jsem věci, ale něco daleko podstatnějšího. Proč ale ta cesta vede stinným údolím? Jehož tma a stíny šedé všechno rozdrtí. Proč tu teda jsem? Tak proč tu zápolím? Cestou ke smrti. Strach z konce tě pořád drží na začátku. Odvaha ti, chlapče, bude slušet. Kdo jsi, že mi tady, holka, děláš matku? Já jsem tvoje duše. Jsem tvá duše, co neumírá.